Nazdar lidi, vítejte u dnešního videa. Jak už si můžete z názvu povšimnout, dneska se bude jednat o recenzi těchto brýlí, které mám právě na sobě. Jedná se o Maxim Ballistics střelecké ochranné brýle v sadě. Jedná se o brýle, které dostanete s poutkem na gumičku, pak dostanete klasicky náušníky, nevím, jak se tomu nadává, řeknu náušníky, třeba mám pravdu. Dostanete tyhle černé, když prostě pálí sluníčko a chcete něco vidět a vy nechcete mít vypálený zrak, pak dostanete čiry, když je takový to prostě prostě potřebujete vidět pořádně, jo. A pak dostanete k tomu ještě žlutý zorník, který máte na, když je prostě, když už začíná být šero pod mrakem a podobně. Budu tenhle ten test porovnávat pouze v jedné jediné věci a ta věc se nazývá mlžení brýlí. Mám tady svoje staré Pyramexy, které, jak vidíte, tak jsou prostě rozmazaný, jak no, je to prostě hnus. Protože já jsem si je poškrábal svým nedopatřením, nestaral jsem se o ně dostatečně, ale už na první akci, na který jsem byl, tak se mi ty brýle mlžily jako svině, kvůli čemuž jsem si taky koupil tady Vilej X Antifog Lens Spray. Jedná se o přípravek proti mlžení brýlí, který budu testovat taky a budu ho testovat právě na těchto brýlích, což uvidíte ve videu, což se vám pokusím nadabovat. Ano, adabovat. To je přesně ono. Jenom budu komentovat, co se děje na tom videu, který jsem natočil už teďka před půl hodinou. Každopádně tohleto video vzniklo na popud toho, protože já jsem se snažil udělat recenzi na tenhle spray. Použil jsem tyhlety brýle, vzal jsem si obličejovou masku na Airsoft, kterou standardně nepoužívám. Cvičil jsem jako magor. Prostě jsem se snažil cvičit, abych si zapotil jako hovado. Chlastal jsem u toho, teklo ze mě všechno možný. Ne, žádný dvojsmysly. A já jsem tyhle ty brýle prostě nezamlžil. Takže jsem je podrobil testu nad párou vařící vody hrnce. Takže jak ten test dopadne, tak uvidíte momentálně teď. Pokud si někdo z vás ten test bude chtít vyzkoušet doma, použijte radši třeba čaj, protože u takhle horké páry se dá i brýle poškodit, jelikož se jedná o plast. Každopádně u Maxim Ballistics brýly vidíte, že prostě i když je dám velice blízko nad páru, tak prostě se ty brýle nemlží. Což u dalších brýlí Pyramex V3, které uvidíte, tak na jeden zorník jsem použil ochranný prostředek Vile X Antifog a na druhý zorník jsem nepoužil nic a výsledek uvidíte sami. A vidíte sami, že ty brýle dávám ještě dál, než jsem dal ty moje nové brýle. Jeden zorník naprosto čistý a druhý prostě naprosto zamlžený. Takže teď asi k výsledkům. Tak lidi, já si myslím, že brýle obstály v tomto testu víc než na výbornou, stejně jako ten Antifog Lens Spray, protože tenhle ten spray stojí momentálně na stránce Anareusu 290 korun. A viděli jste sami na mojich starých Pyramex brýlích, že ten spray fungoval poměrně hodně dobře. Prostě tam, kam jsem to nacákal, tak se to prostě nemlžilo. Srážela se tam voda, což je samozřejmost, ale prostě se to nemlžilo, což je velice důležitý. A tyhle ty brýle stojí 1530 korun se třemi zorníky, což Pyramexy stály samo o sobě 5 kg. A prostě se nezamlžily. Viděli jste sami, že nad tou párou jsem je držel stejně delší dobu jak ty Pyramexy a prostě se nezamlžil, já to nechápu. Já vím, že Ivory má brýle, který se mu mlže jak hovado, pak Švandák má brýle, který se mu prostě nemlží. A tyhle ty brýle se prostě nezamlžuje nad vařící vodou. Já vám tady ještě ukážu test slečny Kijudo, která zkoušela zamlžit svoje airsoftové brýle nad hrnkem čaje. Hrnek čaje. A prostě se to zamlžilo. No nic no, lidi. Tohle to je výsledek mýho testu, já tyhle ty brýle jsem za ně značně spokojený. Každopádně test nad párou rozhodně není to, co bude u bitevní podmínky, jo. Proč jsem netestoval odolnost těch brýlí? Možná protože všechny tyhle ty brýle mají balistickou odolnost. A
Myslím si, že jako ničit je kuličkama nemá smysl prostě. Jako ničit mám na mysli, že prostě když do toho střelíš, tak jako to ty brýle odřeš a prostě už budou odření a nemá smysl tohleto dělat, dokud vás prostě někdo do těch brýlí netrefí, že jo? Takže jako sám si zbytečně ničit nebudu. Takže lidi, já vám děkuji za pozornost, doufám, že vám tahle ta zkušenost nebo tyhle ty moje rady, tahle ta recenze něco dala. A pokud si tyhle brýle na můj popud, na tuto recenzi koupíte, tak mi to napište do komentářů. Jo? Jak říkám, stojí 1500, nejsou úplně nejlevnější, ale prostě se nemlžej a dostanete 3 sklíčka úplně, jo. Takže vaše postřehy napište do komentářů, pokud jsem něco udělal špatně nebo jakkoliv jinak. Takže já vám děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam palec hore, případně odběr, pokud ho ještě nemáte. A pokud se vám nelíbilo, hoďte tam dislike a napište. Sešlájo se. Já mluvím vulgárně.